Dobrý den u dalšího e-sport podcastu. Sparta bude vládcem Prahy někdy příště. Tenhle přídomek po včerejším vítězném derby 3-0 náleží Slávě a my se spolu s redaktory deníku Sport a e-sport.cz Kubou Konečným. Ahoj Kubo. Ahoj, dobrý den. A Matějem Karmazínem, ahoj. Ahoj Martine, dobrý den. Podíváme nejenom na největší český fotbalový svátek, ale také na první domácí porážku Plzně pod trenérem Adrianem Gulou a co znamená prohra pro Viktorii a jejího kouče. Od mikrofonu zdraví Martin White. Nejdřív ale samozřejmě k derby, a to k tomu pražskému, protože se samozřejmě hrálo ještě v Opavě. Ten výsledek 3-0 působí jednoznačně, ale taky vzhledem k tomu, jak se ten zápas odvíjel, viděl jsi to, Kubo, spíš tak, že to byl duel především teda o tom hlavním momentu, který Slavia zvládla lépe a jinak zase třeba až tolik nedominovala, čemuž napovídají třeba i statistiky, prostě ty základní, nebo naopak sešívaní jasně ukázali, kdo je teda tím nejlepším týmem? Tak podle mě Slavia jasně dominovala. Jako trošku mě zarazily některé názory, připomnělo mě to vlastně loňské derby, kdy Slávě vyhrála na Spartě 3-0 a rovněž tehdejší trenér Sparty Václav Vílek se hájil tím, že to zas tak hrozný nebylo a že ten zápas byl relativně vyrovnaný. Tehdy měla aspoň Sparta nějaké šance, včera měla vlastně penaltu a hlavičku Davida Hanska po rohovém kopu a to bylo z její strany úplně všechno. Podle mě jí Slavia předčila ve všech herních činnostech, dovednostech, v nasazení. Neviděl jsem tam prostě jedinou věc, v které by se Sparta soupeři vyrovnala. Matěj, každopádně jako souhlasíš vlastně i s tím, co říkal Jindřich Trpišovský, že tím rozhodujícím momentem derby byla ta neproměněná penalta a hnedka potom gól Abdala Hasimi? Jasně, tak to byl určitě zásadní moment, tak to bývá, ale zároveň trenér Trpišovský říkal potom, že on si myslí, že i kdyby dostali gól z té penalty, takže by potom utkání otočili a já v tomhle s ním teda taky souhlasím. Myslím, že Slavia byla lepší, působila na mě od začátku sebevědoměji a jako odvážněji a myslím, že vyhrála zaslouženě a ta šílená spartianská série vlastně dneska už 12 derby bez vítězství jenom dokládá, jak obrovský rozdíl mezi Spartou a Slaví aktuálně je. No. Tam se samozřejmě dá mluvit jako o spoustě takových momentů, že jo, které Spartu provázejí vlastně neustále, že jo, vždycky se to nějak ať už personifikuje, nebo prostě se to stělesňuje nějakým jako jedním symbolem, ať už to bylo prostě to, že na penaltu šel Lukáš Juliš místo Bořka Ročkala, nebo to obutí Michala Trávníka, který tam podklouzl před tím třetím gólem. Dokazuje vlastně Sparta to, že se v některých těch jako věcech pořád vlastně nedokáže jako odlepit od toho místa, které, na kterém je jako dlouhodobě, když prostě pořád kupí tady tyhle ty vlastně jako gifové momenty jako svým způsobem, Kubo. Tak to už je spíš takovej zákon schválnosti, kdy ten tým, který je horší, tak vlastně se to projevuje i v takových jako skoro bizarních okamžicích. Abych se tady Michala Trávníka zase zastal, nebyl jedinej, kdo uklouzl včera při tom zápase a jako úplně stejný díl viny, ne-li větší, jde v tom případě na tomhle gólu za Bořkem Dočkalem. A naopak Bořka bych se zase zastal v případě té penalty, tam mu bylo vyčítáno, že proč na ní nešel, tak když kopal poslední proti Zlínu, tak ji nedal, tak ho teďka šel Lukáš Juliš jako nejlepší ligový střelec a už to taky není žádný neskušený mladík, je to hráč v nejlepších letech a stejně jako jsou velké nároky na Bořka Dočkala nebo na Láďu Krejčího staršího, tak už jsou oprávněně i stejné nároky na Lukáše Juliše. Nestačí prostě Spartě, aby dával gól jenom Celticu, ona potřebuje, aby se právě prosazoval i tady v těch klíčových zápasech proti Slávii, proti Plzni, v Lille. A ve všech těch případech byl vlastně úplně neviditelný, takže i on si zaslouží jako svůj díl kritiky. Matěj, myslíš si, že jako právě mělo smysl kritizovat Bořka Dočkala za to, že nešel na tu penaltu? Mně to přišlo trošku jako mimo běžný, teda když mám připojit svůj názor, přesně jak vlastně říkal trošku i Kuba, ale přece jenom jako je to kapitán, ty penalty kope dlouhodobě, je to nejzkušenější hráč. Má tady tohleto smysl vlastně vypichovat?
Já si to taky nemyslím, já v tomhle souhlasím s váma a jako nepřijde mi vůbec nic špatného na tom, že šel kopat Lukáš Juliš z pozice nejlepšího ligového střelce, z pozice hráče, který dal dalších 5 gólů v evropské lize. A trenér Kotal i pak říkal, že oni byli učení oba dva na tu penaltu, ale že prostě v danou chvíli si to vzal Lukáš Juliš, který si asi věřil. A jako na tom nevidím vůbec nic špatného. No. Pak druhá věc je samozřejmě, jak s tím Lukáš Juliš naložil. Rozhodl se to dát doprostřed a Ondřej Kolář mu tam tu nohu nechal, kdyby to dal třeba aspoň o 20 cm výš, tak je to gól a třeba se teď bavíme trochu jinak, ale takhle to bývá. No. Právě Ondřej Kolář si připsal další strašně důležitý jako zásah penaltový. Čím si vysvětluješ, Kubo, že v tomhle tom aspektu on je tak dobrý? No, tak on si taky připsal další hrubou chybu, které se mu na podzim teda vůbec nevyhýbají, ale je důležité, že vlastně okamžitě dokázal napravit, takže z jeho pohledu vlastně i z pohledu celého týmu jakoby se ta chyba nestala. To je třeba taky rozdíl mezi současnou Sláví a současnou Spartou, kde hráčům Sparty se prostě ty chyby nějak napravovat nedaří. No, tak on zas tak suprovou jakoby úspěšnost při těch penaltách nemá, jako, ale je vidět, že prostě, že umí, on to říkal, on to vysvětloval, že se snaží prostě zůstat co nejdýl stát, což vždycky toho střelce prostě znervozní, protože střelec při náběhu periferně sleduje toho golmana, kouká, jestli se třeba hýbe na jednu nebo na druhou stranu a pokud do poslední chvíli stojí, tak je to pro toho střelce extrémně nepříjemný a včera to vlastně se potvrdilo proti Lukášu Julišovi opět. Ty jsi vlastně naznačil další věc, která se k Ondřeji Kolářovi tak nějak jako pojí, že teďka na jednu stranu jako střídá ty momenty, kdy dělá jako celkem velké chyby právě s těmi, kdy potom ale to třeba se vykoupí tím, že vychytá tomu týmu výhru. Myslíš si každopádně, Matěj, že teďka je třeba Ondřej Kolář v trošku jako horší formě, než jsme ho viděli v loňské sezóně, když si to jako promítneš v globále? Tak těch chyb, které jsou vidět, určitě jsou z jeho strany víc, jako ať už je to v rozehrávce, a nebo pak třeba jako včera ten penaltový faul, kdy se tam špatně domluvili s Ondřejem Kudelou, ale zároveň jako on zase udržel nulu, má jich už, já nevím, 5-6 v lize z těch 10 zápasů a jako pořád je pro Slávy naprosto, naprosto stěžejní hráč. No. Někdy se mu to teď sejde, že těch chyb, které jsou vidět, je víc. Asi má třeba o něco slabší formu, ale pořád je to Ondřej Kolář, který jako i ve slabší formě pořád bude jeden z nejlepších ligových brankářů a bude pro Slávy důležitý, podle mě. Já ho teda jako nechci úplně vyloženě vypichovat, že jako on za něco vyloženě může, že by Slávy jako neuspěla v některých ohledech. Na druhou stranu jako opravdu zatím chytal úplně každý zápas. Kubo, nepotřebovala by Slávě mu trošku právě tady tohleto manko i trošku odlehčit vzhledem k tomu, že pro gólmany teda obzvláště je těžké udržet takovouhle koncentraci v dominantním týmu po celé zápasy dvakrát týdně vlastně. Jo, tak zase na druhou stranu Slávia hraje na maximální riziko, čili on té práce má vlastně v každém zápase dost, i když nejde přímo třeba o zákroky, tak jde o to sbírání míčů za obranou a tak dále, jo, čili na nějakou nudu nebo problémy s koncentrací on si stěžovat nemůže. Druhá věc je, že Slávia nemá kdy mu dát odpočinout. Pro Slávie je prostě každý zápas extrémně důležitý. Ona si nemůže dovolit ztrácet v lize, kde usiluje o obhajobu titulu a samozřejmě tím míň v evropské lize, kde vlastně taky potřebovala pořád vyhrávat a ta její hra je vlastně na Ondřeji Kolářovi postavená. On je prostě základní pilíř té hry a co se týče, jak jsme se bavili už o tom chytání za obranou, tak stejným dílem i co se týče jeho rozehrávky, takže prostě není prostor na to, aby si Ondřej Kolář odpočinul. Teď se přesuneme k Abdaláhu Simovi, který se postaral o 2 góly, jeden lepší než druhý. Matěj, mluvili jsme o něm už vlastně v minulém díle, ale nejde o něm nestratit slovo po
takhle parádním výkonu, nebo minimálně vlastně těch klíčových momentech, o které se postaral. Teď šlo vlastně o jeden z těch prvních zápasů, kdy už ho soupeř vnímal jako tu hlavní zbraň Slávě. Po 25 minutách vlastně komentátoři O2 říkali, že nebo konkrétně vlastně Milan Štěrba, že na něho působí vlastně svýma nervózním dojmem. Myslíš si, že třeba až do toho vlastně gólu z rohového kopu ho Sparta dokázala hlídat třeba aspoň nějakým způsobem? No, tak mně přišlo, že on se jako trochu hlídal sám, nebo nebyl úplně v té hře. Ze začátku Slávě ty akce vedla spíš jinudy. A Abdelák Sima byl trochu jako utopený, ale potom samozřejmě se jako rozjela to, jak se tam vyšplhal přes obránce při tom rohu, to zase bylo prostě naprosto fantastický. A obecně jako ten jeho příběh je fakt úžasný. Já si pamatuju, jak jsme tady byli, jak jsem byl v podcastu naposledy asi před měsícem, to bylo po prvním utkání s NIS, kdy jsme se tady bavili ve smyslu, že on už by teda teď měl patřit do nějakého základního kádru Slávie, že jako si řekl o šanci a on od té doby dal dalších 6 gólů a vlastně není jako členem kádru a je najednou klíčovým hráčem skoro. Jako teď se o něm bavíme jako hráči, který v každém zápase prostě pro kohokoliv může být nebezpečný. A to je teda opravdu úžasný a jsem zvědavý, jak to s ním bude vypadat dál. No. Kubo, co třeba na to Abdaláha Simu může platit, aby se neprosazoval vlastně? Jako je zastavitelný podle tebe vzhledem k tomu, jaký má kvality a parametry na český fotbal? Tak zastavitelný je určitě každý. V jeho případě to chce maximální součinnost, hlavně toho týmu při bránění. Prostě je vidět, že jeden hráč jakoby na něj nestačí, že on i vzhledem k tomu, že má velmi dobrý dribbling, tak potřebuje zdvojovat. Každý ten gól, který včera střelil, byl trošku jiný. Samozřejmě při tom rohu to byla prostě hrubá chyba Sparty, že ho nechala také rozběhnout a potom vlastně s ním na druhou stranu nikdo neskákal. To jsem nepochopil třeba počínání Davida Pavelky, který vedle něj stál jako solný sloup. A při tom druhém gólu tam chyboval David Hansko, který ten prostor nezajistil a Sima ukázal, že má skutečně, jako když je potřeba, skvělý první dotek i to skvělý zakončení a skutečně jako na českou ligu je v tomhle tom mimořádný a vlastně i díky tomu se Slávy daří tak, jak se daří, protože vlastně díky jemu okamžitě stoupla její produktivita. No a právě když máš, Kubo, teďka možnost si mu sledovat týden co týden, je podle tebe jako víceméně jasný, že z něho bude velký hráč, nebo je pořád nějaká třeba pravděpodobnost, že může taky velice rychle zapadnout a tohle to je jenom záblesk nějaký? Tak samozřejmě, že možné jsou obě varianty, může přijít těžké zranění, může prostě přijít manažer, který mu třeba zamotá hlavu, začne blbnout, jako třeba blbnul svého času Thiemo Kokonaté ve Spartě. Ale jako myslím si, že má skutečně veškeré předpoklady pro to, aby z něj vyrostl velký hráč a ze Slávy jednou odešel za jako velký ranec peněz. Matěj, souhlasíš? Souhlasím, jako vždycky se může stát něco nepředvídatelného a jako nikdy se nedá úplně jasně říct, že to dopadne dobře. On teď opravdu vystřelil, jako je to měsíc, co ho vidíme na té nejvyšší úrovni, nebo měsíc a půl. Takže, jako, ale nemyslím, on opravdu jako ty výkony teď podává vyrovnaně a nemyslím si, že by to měl být jenom nějaký jako výstřel, že má jako teď životní období. To takhle to na mě nepůsobí. No. Souhlasím, pokud se jako nestane nic extrémního, nebo on sám nějak se z toho nezblázní v uvozovkách, tak si myslím, že má jako opravdu nakročeno velmi dobře. To, on prostě to, co prokazuje, to je evidentně vidět, že to není žádná náhoda, jako, že vemte si, že před derby se vlastně mluvilo jenom o něm. Všichni mluvili, jsem zvědavý na Simu, čekalo se právě, že třeba Sparta si s ním poradí, že trošku utlumí takovou tu euforii kolem něj a on dal zase 2 góly, jo, čili prostě je vidět, že skutečně to v sobě má a je tu kvalitu schopnej podávat v těch nejtěžších zápasech a opakovaně.
A je vtipný, že vlastně i v deníku Sport jsme ho na dvojstraně srovnávali s Lukášem Julišem a zrovna oba dva se postarali o ty klíčové momenty zápasu v rozmezí nějakých 2-3 minut. Mati, doposavať jsme se bavili o Abdalláhu Simovi, hlavně jakožto o hráči, co předvádí na hřiště, jdou ale o něm taky nějaký zprávy v tom smyslu, jako jaký je v kabině, nebo jak se chová třeba charakterově? No tak co jsem zatím zaznamenal od hráčů, tak zaznívá, že on je hodně pokorný, že se snaží vstřebávat podněty od zkušenějších hráčů. Trenér Trpišovský zároveň říkal, že on ještě pořád nerozumí všemu, že on vlastně česky neumí, učí se anglicky a že občas jako vlastně neví, co se po něm chce, takže to se můžeme jenom těšit, až tomu všemu úplně porozumí, jak to bude vypadat potom. Ale jako co tak zatím zaznívá, tak je to jako pokorný kluk, který si váží té šance ve Slavii a myslím, že se jako projevuje dobře. No. A až ještě víc třeba se dokáže, jestli se naučí česky nějaký zase základní potom věci, tak mu to ještě určitě pomůže víc. No. Jaroslav Tvrdík už po tom zápase v Evropské lize zmiňoval na Twitteru, že se po Simovi pohlížejí i elitní kluby ze zahraničí. Máme třeba nějaké zprávy, víme třeba, kdo už se právě po Simovi pohlíží, kdo ho skautuje, Kubo? Já žádné takové informace ani zprávy nemám. Myslím si, že v této souvislosti Slavii trošku nahrává ta současná covidová situace, kdy vlastně na zápasy se nedostanou skauti zahraničních klubů. Oni samozřejmě sledují i televizní přenosy, sledují videozáznamy, nicméně na to, aby udělali velký nákup, tak určitě chtějí vidět toho hráče opakovaně na vlastní oči a to jim zatím není umožněno, takže jako to je takový malej důvod pro to, proč třeba by mohl Abdalláh Sima vydržet ve Slavii třeba aspoň do léta. Takže ho Jindřich Trpišovský jinými slovy nemusí ještě zavírat do kabiny, aby ho někdo nesebral právě v zimě. Takže myslíš si, že třeba ještě právě přes tu zimní přestávku v české lize zůstane? No, myslím si, že jo, protože berme to tak, že je to ofenzivní hráč, kterému je 19 let a předvádí to, co předvádí. Čili jeho obchodní potenciál v tuto chvíli je obrovský. Určitě se třeba blíží částce, kterou dostala Slavia za Tomáše Součka a nepředpokládám, že by takovou částku někdo v zimě položil v Edenu na stůl z x důvodů, o kterých jsem se už tady zmiňoval a od Slávy by byla každopádně chyba, kdyby ho prodávala, já nevím, třeba za 5 milionů eur nebo za něco takového, tak to by určitě nebylo prozíravý. Když se ještě dostaneme ke Spartě, Matěj, proč si vlastně letenští nevytvořili žádnou velkou šanci, snad až právě, jak už Kuba zmiňoval na začátku, na tu jednu Hanskovou hlavičku po Dočkolově standardce a samozřejmě tu penaltu ještě taky? Tak já myslím, že to souvisí s tím, o čem jsme mluvili. Slavia zkrátka byla do toho zápasu, řekněme, víc nažhavenější podle mě, zase jako sebevědomější, šla si zatím víc. A pak je podle mě taky otázka, jestli trenér Kotal trefil úplně správně sestavu, protože podle mě jako varianta s Božkem Dočkalem na nějakým jako vlastně hrotu vedle Lukáše Juliše s Ladislavem Krejčím starším ve středu zálohy nebyla úplně šťastná pro takovýhle zápas. Trochu mě překvapilo, že nehrál třeba David Mober Karlsson, který se mi líbil v těch posledních zápasech a myslím, že on má přesně právě ty vlastnosti, které by pro zápas se Slaví se mohly hodit. A Sparta, jako bylo to málo prostě, no. Pak to souvisí, že někteří hráči zase dlouhodobě nepodávají ve Spartě úplně takové výkony, jaký se od nich asi očekávali, jako třeba Michal Trávník nebo Matěj Hanousek, kteří se v tom prostě trápí, jako ten poslední rok, nějaký, že bychom si pamatovali nějaký opravdu extra povedený zápas od nich, třeba od Michala Trávníka, to já prostě bohužel nemám. A pak, jako když nastoupíte proti nejsilnějšímu soupeři, který aktuálně v české lize je, tak je prostě vidět, že je to málo, no. Kubo, právě pochopil si třeba i ty tahy v rozestavení, které udělal trenér Václav Kotal, že třeba Ladislava Krejčího dal na podhrot,
tedy staršího myslím, a Bořka dočkala vlastně jako podpůrnou takovou jako desítku, devítku k Lukáši Julišovi. Tak v tomhle ohledu bych se Václava Kotela trošku nejdřív zastal. On si dobře spočítal, že vlastně čelí velmi silnému soupeři, který je momentálně evidentně na cíli jeho týmu, a viděl, že jediným způsobem, jak ho nějak zaskočit, je, že prostě vymyslí něco, co Slávy za A překvapí a za B nebude sedět. Jo, čili pochvál by ho za to, že uvažoval stylem, že připraví něco netradičního. Druhá věc je, jak to provedl, tady bych ho ale pokáral, protože si myslím, že to nevymyslel vůbec dobře, protože Bořek dočkal podle mě nejcennější v rozehrávce, prostě když je hodně na balónu, a Sparta potřeba by byl hodně na balónu, a v momentě, kdy se vysune v podstatě na pozici nějaký falešný devítky, nebo jak to nazvat, a má sekundovat Lukáš Julišovi a v podstatě se k němu nedostane balón, tak je na tom hřišti úplně zbytečný. A druhá věc, která mě zarazila, byla stažení Davida Pavelky na stopera. Podle mě Sparta takového hráče určitě nedělala proto, aby vlastně suploval v roli stopera, ještě k tomu špatně, jako včera. A tam prostě měl zůstat Dominik Plechatý, i když chyboval v Plzni v rozehrávce, když chyboval v Lille v rozehrávce, ale každopádně Sparta včera určitě potřebovala Pavelku ve středu hřiště a tam jí citelně chyběl. No a to mě právě zajímá jako z toho pohledu, že Sparta hraje to rozestavení 3-5-2, teď to bylo 3-4-1-2, dejme tomu, ale prostě drží tu třístoperovou linii. Vyhovuje jí to, ale neměla by se třeba spíš přeorientovat na ten čtyřobráncový systém, vzhledem k tomu, že prostě ta zranění stále neustávají, a sehnat tu adekvátní kvalitu na zastoupení jako na tyhle ty posty je prostě v tom současném fotbale fakt jako těžký, což ukazuje i ten příklad Davida Pavelky. Kubo. No, já v tomhle tom s tebou nesouhlasím. Já si myslím, že těžký to není pořád. Podívejme se na Slávy. Ta má Kůdelu, Zimu, Hovorku a v záloze Takáče a Karafiáta, jo? Čili tam má třeba 5 stoperů určitě na nějaký velmi solidní úrovni. Když se zastavíme jenom u Ondry Karafiáta, je otázka, proč ho Sparta neudělala jako volného hráče v létě, jako backup hráče, jako svého bývalého odchovance zadarmo z Liberce. Podle mě to byl jasný deal pro Spartu, a tak, i takový hráč skončí v táboru soupeře. A já si myslím, že Spartě rozestavení 3-5-2 nebo 3-4-1-2, jak to budeme nazývat, sedí. A každopádně jí sedělo víc, když měla Adama Hloška. To je prostě jako zásadní ztráta pro ní, úplně fatální. Podle mě Adam Hložek byl 50%, ne-li víc, jako toho dobrého rozjezdu Sparty na začátku sezóny, který možná někoho ošálil, ale třeba když si vzpomeneme na zápas v Karviné, ten prostě otočil jenom Adam Hlože, kdyby neměla Adama na hřišti Sparta, tak si troufnu tvrdit, že ten zápas prohrála. A druhá věc je, že ona teda podle mě nemá, jestli nemá hráče na 3-5-2, tak nemá ani hráče na hru se čtyřmi jako obránci, protože nemá dlouhodobě levýho beka. To tady vlastně spolu řešíme podle mě v tom podcastu už třeba 2 roky. Nebo možná ještě díl, to je jakoby určitě k zamyšlení, a ani na té pravé straně prostě není nějaká kvalita, která by se mohla jako blížit té top kvalitě, co by tam Sparta potřebovala, ať už je to Sáček nebo Winheim, že to jsou prostě na těch pozicích naprosto průměrní hráči v rámci České ligy. Neměla by tam Sparta třeba na ty kraje obrany někoho přešaltovat, Mati, když vlastně vidíme, že to samé musela udělat Slávě třeba s Lukášem Masopustem nebo Oskarem, protože prostě neviděla jiné možnosti třeba v tom českém rybníku, které by se tam jako na první dobrou nabízely, plus Plzeň, že pod Pavlem Vrbou toho svého času v té jeho první éře to taky vlastně udělala s Františkem Rajtoralem a Davidem Rimberským, a jak jako jí to vycházelo, že svým způsobem je to takový jako trademark těch úspěšných týmů, že se mu něco takového daří. No, ale je otázka koho, no, samozřejmě jako ze současného kádru, já teda úplně nevím, Sparta už vlastně přešaltlovaná Michala Sáčka v podstatě, který ho ze středu zálohy potom začal hrát víc na pravém beku vlastně v personální nouzi. A on jako tam odehrál dobrý zápasy,
jako odbrání si tam to, co je potřeba, ale není to přesně, jak říkal Kuba, nějaký jako nadstandardní hráč, který by jako udělal tam rozdíl. A potom, jako já nevím, no, kdo by mě tam napadal z kádru Sparty, ono i na té levé straně, tam je prostě problém dlouhodobě. Sparta vlastně přivedla v létě Ladislava Krejčího staršího, s kterým počítala právě do toho systému 3-5-2, asi na toho halfbacka, ale on pak taky byl jako zraněný, no, dostává se do toho postupně a teď vlastně hraje všude možně, takže je to složitý, no, úplně jako nevím v současném kádru, že by Sparta jako měla tam hráče, z kterého by mohla udělat jako krajního beka a bylo by to lepší, to si úplně nemyslím. A otázka je, pak potřebovala by na tom postu posílit, no, určitě. Právě Sparta to dovedla s Pavlem Kadeřábkem. Nabízí si teda podle tebe někdo takový, Kubo? No, v tomhle se vlastně s Matějem, jak on říkal, zkoušeli to už s Michalem Sáčkem. A já nevím, no tak je tam třeba Adam Gabriel v Bčku, který trénuje sáčky, možná prostě by stálo zkusit i nějakého odchovance. Tohle je prostě složité z toho současného kádru najít, jako druhý Pavel Kadeřábek tam rozhodně není. No a každopádně ta obrana, když se o ní teďka bavíme, tak nějak všemi možnými směry je v posledních zápasech hodně velkým problémem pro letenský tým, protože Sparta teď podlehla ve třetím z posledních 4 ligových zápasů po té covidové přestávce. Navíc při těch 3 prohrách inkasovala celkem 10krát. Matěj, proč si myslíš, že se jí ta obrana teď tak rozpadla, když už předtím přitom měla zraněné Štětinu s Hanskem, musela to lepit, ale dařilo se jí to ještě vlastně nějakým způsobem držet na úzdě, jako navíc teďka právě měla k dispozici jak Hanska, tak Čelůstku. Tak ono je to složitý, že opravdu těch změn je tam strašně moc. To mně přijde, že obrana hraje v podstatě každým zápase v jiném složení. A to, že třeba David Hansko se jako vrátí na jeden zápas a potom zase 2-3 není k dispozici, tak to mi nepřijde jako úplně šťastný. A Ondřej Čelůstka, ten v úvodu byl takovým jako lídrem a pořád je, ale potřebuje taky asi vedle sebe jakoby ty spoluhráče stabilnější a Sparta v tomhle jako to má složitý, no, tím, že i někteří hráči pořád chybí a jako je otázka, jak se to bude vyvíjet dál, se ukáže v dalších zápasech, jestli se to dokáže nějakým způsobem ustálit a jestli třeba konečně ten David Hansko už bude k dispozici pořád, nebo jestli teď zase se na 14 dní zraní a bude scházet. Vlastně byla tam i změna brankáře, která taky je zásadní, Florinica nahradil Milana Heču. A jako těch změn je tam prostě podle mě strašně moc a Sparta pak na to doplácí, no, trochu. Kubo, jak Kuba vlastně to... ještě, jak Kuba mluvil o tom přesunutí Davida Pavelky, že jo, na stopera ze zálohy, taky jednou hraje na jednom postu, po druhý zase na druhým. Dominik Plechatý jednou hraje, jednou nehraje a potom jako ty hráči podle mě jako vůbec nemají nějakou jakoby jistotu, že budou v té sestavě a potom si ani tolik nevěří a z toho to pak všechno jako se to na sebe nabaluje, no, podle mě. Vidíš to právě v tom, Kubo, v tom personálním složení, které se pořád obměňuje, nebo bys to viděl jako i v nějakých jako systémových prvcích nebo v něčem jiném? No, tak... Jedna věc je, že se to personální složení obrany obměňuje, ale ono se obměňuje vlastně z vůle Václava Kotala, že? Protože tam vlastně pokud se bavíme o nějakých zraněních, tak vlastně jediný, kdo se tam neustále vrací a vypadává, je David Hansko, jinak ta obrana je personálně jakoby stabilní v tom smyslu, že na dlouhodobě na Maroce je akorát Lukáš Štětina, ten o tom se ví, že bude marodit třeba možná až do konce sezóny, čili to je prostě otázka to, jak to Václav Kotal vyhodnocuje, jak s těmi obránci pracuje a jestli jsou dostatečně kvalitní na Spartu a hlavně na ten styl hry, který chce Václav Kotal jakoby se svým týmem praktikovat. No a myslíš si, že ten kádr je dostatečně kvalitní na to, aby
hrál lépe, nebo aby byl lepší než druhý jako v této chvíli, že vlastně z něho jako Václav Kotal v současné rozpoložení vlastně dostává to, co může. Takhle, myslím si, rozdělil bych to na dvě věci. Myslím si, že Sparta rozhodně může získat český titul. Ale na druhou stranu si myslím, že cílem Sparty by mělo vrátit se do Ligy mistrů, respektive být konkurenceschopná, úspěšná v Evropě a v tom smyslu to její počínání na přestupovém trhu prostě nehodnotím dobře. Myslím si, že nestaví tým jakoby na evropskou úroveň a jako přivedla x hráčů v létě, většinou kolem 30 let a nedokážu si představit, že ty hráči, byť samozřejmě teďka nejsou ve formě, oni jsou schopni určitě zahrát líp, ale prostě ten jejich potenciál růstu výkonnosti už vidím jako hrozně sporný a nemyslím si, že Sparta bude třeba za rok, pokud se do Evropy dostane, předvádět lepší výkony v tomhle složení, než předváděla letos. Matěj, souhlasíš s tím, jako, nebo respektive čemu se třeba ta současná forma nejvíc přičíst? Těm rozsáhlým zraněním nebo nemocem v kádru, té jeho nedostatečné kvalitě, třeba dejme tomu, nebo třeba i tahům trenéra Kotala? Tak podle mě je to možná od každého něco, no, jak jsi to vyjmenoval. Ono jako zase je těžký teď něco soudit po tomhle týdnu, kdy Sparta prohrála z Lille se Slaví, což jsou jako dva soupeři, kteří jsou jako o level vejš, asi oba dva, si myslím. Předtím jako zvládla zápas v Teplicích, zvládla utkání na Celticu, no. Tak spíš si myslím, že se teď ukáže ještě do toho zbytku podzimu v té lize, teď bude strašně důležitý, aby to Sparta opravdu zvládala, má teď zápas na Slovácku, pak ji čeká ještě Liberec, myslím, na konci. A jako teď potřebuje opravdu se zvednout a zaměřit se na tu ligu, protože z Evropské ligy vypadla. Teď ji čeká poslední utkání s AC Milan, který už vlastně nic moc neřeší. A ona teď opravdu potřebuje zabrat v té lize. No. Ještě se v krátkosti podívejme na plzeňskou prohru s Karvinou. Kubo, byl to nejhorší ze třech posledních výkonů Viktorie, nebo si naopak myslíš, že dodal Plzni vzhledem k tomu výkonu v druhém poločase, který byl o něco zlepšený a vytvořili si tam Viktoriáni asi nejvíc šancí z těch posledních třech zápasů i nějakou naději, dejme tomu. Tak řekl bych, že jako zapadl do toho obrazu těch posledních výkonů a posledních zápasů. Já bych mezi těmi zápasy moc nerozlišoval. Vlastně ve všech těch třech zápasech Plzeň měla nějaké šance a teoreticky mohla určitě skórovat a teoreticky mohla určitě i ty zápasy zvládnout. Já na to říkám, že jak měl Adrian Gula na jaře štěstí v několika zápasech, tak teďka má naopak smůlu, prostě to nejde mu taková ta fortuna naproti a ten tým se vyloženě v té koncovce trápí a samozřejmě soupeř ho trefí vlastně z toho mála, co si vytvoří, tak obvykle trefí, což platilo i o Karviné, ale zároveň bych chtěl pochválit i Karvinou, protože přijela do Štuncových sadů jako perfektně připravená a hlavně věřila, že může v Plzni uspět, jo? Což v čemž vidím jako velký pokrok oproti tomu, jak dřív tito outsideri vlastně jako brali utkání na hřištích favoritů, kde většinou třeba i úplně v klidu odezdali, tak tentokrát skutečně Karviná za neudělala vlastně za celý zápas nějakou vážnější hrubou chybu, kterou by Plzni pomohla a za B skutečně na jejich hráči bylo věřit, že můžou v Plzni vyhrát a byli za to po zásluze odměněni. Právě tohle to je aspekt, který jsem si během toho zápasu taky tak trochu říkal. Matěj, máš ten dojem, že už jako Plzeň i pro ty soupeře i v těch Štruncových sadech trošku ztrácí z té své autority, že si tam právě můžou víc věřit než dřív? Myslím, že na tom asi něco může být. Ono je to logický, tak v době, kdy Plzeň vládla lize, vyhrávala, měla vlastně těch svých pět titulů, tak byla ona ten nejlepší tým. Teď tohle platí spíš pro Slávii. No. Ona si teď vybudovala doma jakoby to výsostný území, kde skoro nestrácí, byť teď teda v posledním utkání zrovna ztratila s Brnem, ale Plzeň mi přijde v tomhle, že ty soupeři si na ní už jako začínají víc věřit. Bylo to vidět i když někam přijede ven, tak tam je to potom jako podle mě extrémně vidět, třeba to utkání ve Zlíně. My jsme se tady taky v tom minulém podcastu právě bavili, to bylo po vítězství nad Spartou, kdy to vypadalo, že
Plzeň jako se teď zase rozjede a že to všechno bude fajn a ona od té doby vlastně urála ve třech kolech jeden bod a přesně jsme si tady říkali, že bude důležitý, jak zvládne tyhle zápasy, které pro ní nejsou až tak, řekněme, atraktivní jako Sparta, že tam se bude muset ona jako se nahecovat víc a teď se to ukazuje. No. A i ty soupeři jako cítí šanci větší, podle mě. Jak si třeba vysvětluješ, Kubo, když se právě vrátíme k tomu zápasu se Spartou, že tam byla Plzeň nabuzená, tam plnila pokyny, byla hladová, fyzicky na tom vypadala jako dost dobře a teď vlastně zase jako je to takový ten návrat do té šedi, kterou jsme už viděli na podzim. Tak rozlišoval bych to. To jsou úplně dva rozdílné typy zápasů. Jo. Se Spartou za A není problém se nabudit na Spartu a za B není ani úplně problém se připravit na Spartu, jak je vidět. Jo. Ukazuje to třeba i Slavia, prostě když máte dostatečnou kvalitu v tom kádru, tak Sparta momentálně není jakoby konkurenceschopná těm týmům z té špičky čelit. Kdežto proti Karviní samozřejmě už ta koncentrace o maličko klesá, to za prvý, a za druhý hlavně musíme brát v potaz, že Plzeň proti Karviní šla s dvouma nepovedenýma zápasama v hlavě a to se prostě těm hráčům v hlavě usadí a pokud vidí po 20 minutách, že je čeká zase další těžká šichta, že prostě ten soupeř se sám nepoloží a že se do něj velmi těžko dostávají a bude to velmi náročný a do toho ještě třeba přijde vedoucí gol toho soupeře, jako, tak potom už ten čas strašně rychle letí a dohrávají to ti hráči ve velkým stresu, i ti největší mazáci, jako třeba David Limberský. Tady si třeba pomůžu Lukášem Julišem, který to vlastně přiznal po zápase v Teplicích, kdy říkal, my jsme věděli, že ten gol určitě dáme, ale prostě jak ten čas letí, tak už jsem byl čím dál tím nervóznější a nervóznější a dali ho ještě relativně brzy v 60. minutě a potom bylo na té jeho radosti vidět, jak mu spadl prostě velký kámen ze srdce, protože ty takzvaně horší týmy nebo outsideri se dokáží na favority v České lize náramně připravit, jsou většinou perfektně fyzicky nadupaný, takticky nachystaní a pokud je neotevřete takové týmy včas rychlým gólem, nejlépe dvěma, tak vlastně je to až do úplného závěru problém. Já bych řekl, že to není jenom záležitost Plzně. Brno převedlo velmi statečný výkon v Edenu a bylo odměněno bodem proti Slávii. Budějovice to samé na Spartě, ty tam vyhráli 4-2 taky velmi jakoby odvážným a sebevědomým výkonem. Prostě taková ta aura neporazitelnosti, nedotknutelnosti těch velkých týmů v naší lize jakoby odchází, což je samozřejmě pro úroveň té soutěže velmi dobře a je to kredit statečných trenérů těch menších týmů. No a na druhou stranu by se dalo namítnout, že třeba Slavia dokáže tenhle se náročný způsob hry, protože mu věří a protože ji vychází praktikovat i proti těm třeba nejslabším soupeřům. Někdy to nevyjde jako právě proti Brnu nebo proti Pardubicím, možná právě proto, že to třeba Slavia proti Pardubicím až tolik nebyla schopná dodržovat, ale většinu času ano a jakoby na Plzni vlastně bylo vidět, že ti hráči třeba možná za tou představou, kterou jim nalajnoval realizační tým, třeba až tolik nejdou, jako když by to tak někdo chtěl číst. Co bys mu na to řekl, Kubo? Ale dokážu si představit, že to někteří lidé chtějí slyšet a chtěli by, aby to tak bylo. Já bych to neřekl. Když si srovnáme ten zápas Plzně se Spartou a s Karvinou, a půjdeme po stopách těch gólů, které inkasovala Sparta, tak vlastně první gól, hrubá chyba Sparty, druhý gól, velmi lajdácký a neorganizovaný bránění Sparty a třetí gól po standardce, takže zase chyba Sparty. Čili vlastně Plzeň dokáže svou kvalitou potrestat chyby protivníka. To platilo za trenéra Vrby a platí to do dneška. Prostě to řešení v té finální části má Viktoria nadále prvotřídní. Ale soupeře musí buď k těm chybám donutit, nebo ten soupeř musí ty chyby udělat sám, což se v případě Karviné nestalo. Prostě Karvina, jak jsme tady říkali, podala velmi soustředěný, disciplinovaný výkon a vlastně nevybavují si nějaké zaváhání jakéhokoliv jejího hráče. Kdyby si člověk řekl, ten se na to vykašlal, nebo ježiš, to byla minela. Prostě
Karviná to okýnko Plzni neumožnila a Plzeň z těch šancí, které si vypracovala sama, nedokázala ani jednou skórovat. Adrián Gula každopádně, ty jsi už to vlastně Kubo naznačil taky ve svém blogu, dostává od vedení Plzně poměrně dost důvěry a času, konkrétně třeba od Adolfa Šátka. Myslíš si, že zatím třeba nejvíc ze všech trenérů ve Štruncových sadech, co pamatujeme za tu její éru? Tak Adrián Gula tam dokončuje první vlastně rok, jo, čili ten čas, zvlášť v českém fotbale, je strašně relativní pojem. Já si myslím, že pořád je jakoby na začátku toho angažmá a říkat, že toho času měl hodně, mě přijde ještě docela jakoby nespravedlivý. Na druhou stranu... Vůči ostatním trenérům, že jo? To je určitě pravda. Je vidět, že přežil vlastně vyřazení z Evropské ligy, což se jeho předchůdcům nepoštěstilo. Ti okamžitě po takové neúspěchu musel jít, a to si myslím, že vypadli třeba ještě s lepšíma protivníkama, než vypadla Plzeň, i když ani Hapoel Berševa určitě není jakoby soupeř, který se dá nějak podceňovat. Ale horší je, že se Plzeň místo toho, aby se soustředila, nadechla a šla za titulem, když má vlastně, když hraje jenom ligu na rozdíl od Slavie a Sparty, tak vlastně klopítá nadále i v té lize. A ukazuje se stejně jako před rokem, před dvoma, před třema, že paradoxně vlastně týmům, které vypadnou z té Evropy na začátku, tak to vůbec nepomáhá, že vlastně takový ten stín toho neúspěchu asi v tom celém klubu jako leží dál, a nebo možná ukazuje na to, že ten tým prostě hod není tak kvalitní, aby o ten titul mohl hrát i v tom zjednodušeném programu. Matěj, myslíš si, že je správně, že by třeba Plzeň měla dát trošku větší prostor Adriánu Gulovi než svým jiným trenérům v minulosti, protože ten tým potřebuje asi možná nějakou přestavbu, nebo jestli to tak vlastně vnímáš, jako jestli vůbec potřebuje nějakou přestavbu? Tak já si myslím, že Adrián Gula by ještě určitě měl v Plzni dostat prostor, nebo obecně trenéři by podle mě vždycky měli dostat nějaký adekvátní prostor. Já nejsem nějakým zastáncem jejich častého vyměňování, to podle mě jako může být řešení opravdu v situaci, kdy už je to ta atmosféra v kabině nějak úplně jako narušená, kdy hráči prostě trenérovi nevěří a je to jako nenávratně jako zničený. A nebo pak v situaci, kdy opravdu je potřeba to mužstvo nějakým způsobem nakopnout, a že se opravdu jako nedaří 6 zápasů a prostě a potřebuješ to jako otočit, tak tam přijde nějaký ten impulzivní trenér, který to jakoby zvrátí směrem k lepšímu. Ale pak zase je to třeba na půl roku a bavíme se o tom, že hledáš trenéra dál. No, takže já si myslím, že trenéři by jako měli dostávat šanci pracovat dlouhodobě jako skoro všude, nebo z principu prostě v klubech. A konkrétně Adrián Gula v Plzni taky. Jako on je tam pořád, jak říkal Kuba, vlastně rok teď to bude. A to pořád jako není jako tak dlouhá doba, no. A jak jsme se bavili třeba na začátku o tom momentu v derby, že Slavia by to otočila stejně, tak třeba si myslím, že pro sezónu Plzně teda byl jeden moment hodně určující, a to byla ta penalta v Alkmaru, která si myslím, že to teď hodně jako ovlivnila potom celý, že Plzeň, kdyby to utkání v Alkmaru zvládla, opravdu tam zbývalo jako, já nevím, 30 vteřin, tak by měla jistý podzim v evropských pohárech, měla by s tím spojený desítky milionů a vlastně celá ta atmosféra by se mohla trochu uklidnit, všichni by jako mohli pracovat dál a posouvat to, co tam Adrián Gula začal na jaře, ale bohužel tímhle se jim to jako trochu narušilo a teď to vypadá tak, jak to vypadá, no, ale myslím si, že Adrián Gula by měl v Plzni jako ještě dostat další šanci určitě a pracovat dál. Kubo, vzhledem k těm přísným plzeňským kritériím na trenéry, myslíš si, že ta Gulova pozice přesto je teďka vlastně v ohrožení? Je v ohrožení, my to dneska máme v novinách i na webu, že vlastně se řešilo hnedka po tom sobotním zápase s Karvinou, jako co dál s trenérem, že na stole byly dvě varianty, že skončí okamžitě, nebo že dojede podzimní sezónu, to znamená ještě 4 zápasy a potom si řeknou obě strany, co a jak dál.
Asi se to ještě nějakým způsobem bude vyhodnocovat, ale souhlasím v tomhletom s Matějem, podle mě by měl Adrian Gula určitě dostat důvěru. Vlastně, kdyby ho Plzeň teď vyhodila, tak by popřela úplně všechno, co doteď udělala. Jde o to, že ho vyplácela ze služeb ze Slovenského fotbalového svazu, investovala spoustu peněz do různých technologií, do jeho realizačního týmu. Jako a tohle všechno vlastně po roce zahodit a začínat zase s nějakým novým trenérem by mi nedávalo vůbec žádný smysl. A navíc si myslím, že moc lepších trenérů než Adrian Gula na trhu momentálně stejně k mání není. Jako jo, to, jako, nedává mi to smysl. Dobrá, tak uvidíme, jakým způsobem se Plzeň bude zaobírat dál touhletou problematikou a kam bude kráčet stejně jako Pražská S. Já každopádně moc krát děkuju Kubovi Konečnému. Díky, díky za pozvání. Matěji Karmazínovi. Já taky děkuju. Od mikrofonu se loučí Martin White a vy nás můžete dál, posluchači a diváci, najít ve všech podcastových aplikacích, kde nás odebíráte, stejně jako na eSport.cz/podcasty a na YouTubeovém kanále Deníku Sport. Mějte se hezky.